Sparta nebo Slavie? Je mi to úplně jedno. Mně taky. Vlastně není. Od té doby, co si Slavie koupili Číňani, tak Sparta. Víno červené nebo bílé? Bílé. Slivovice nebo vodka? Slivovice. Senát nebo poslanecká sněmovna? Sněmovna. Kečup nebo tatarka? Tatarka. Krokety nebo hranolky? Ani jedno. Babiš nebo Zeman? Ani jedno. Praha nebo Brno? Ať mi Brňáci odpustí Praha. No. Dobrý. ODS nebo ČSSD? ODS. Mladá fronta nebo Blesk? Blesk. Pan Ferry nebo Dominik? Dominik. Káva nebo čaj? Čaj. Koalice nebo opozice? Koalice. Míra nebo Mirek? Je mi to jedno. Václav Klaus mladší nebo starší? Starší. Hokej nebo fotbal? Je mi to fuk. Open card nebo lítačka? To je úplně jedno. No. Jezdím na papírový lístky, jsem nejspokojenější. Tak a tohle je náš YouTube kanál, naší noční směny, která běží na MOL TV, to znamená www.malol.tv, každou druhou středu 12 hodin živě, od 7 od večera do 7 do rána. A tady na našem YouTube můžete vidět úryvky, bonusy, takže odebírejte, všechno uvidíte.